No, zvuk stáhni. Jo. Ale no, tak to tady nějak. No, nainstaluji. A je to. Pipí. Píp. Já, ty krávo. To zas chrápanice, ty vole, čum. Kde jsi, vole? Ty vás tou čepici ale vypadáš jako kondom, ty. Pojď sem. Ty krávo, hele je. Ty jsi debil, tyhle čum si kam tyhle šlapeš. Ty vole, čum je. Malý blázni. Vidíš je? Ty vole, to jsou maséři jako hovado. Trošku, ty vole, hele další, co? Tak ne? Postav jim budku, ty leváku. Ty vole, to je do prdele nápad. Tak, co si dáme? Ty vole, tady je bordelek v prdeli. Krámy po babice. Čum, no yes. Kalhoty. Benzín. Trýtýř. Já motorovku. Si stojí do prdele. Motorovku, kde mám motorovku, sakra? Chleba ve skříni. Oblík, kýbl. Měl si za tím šutrem. Super. Je tady, no. Jsem se bál, že ji nenajdu, holku jednu ušatou. Sejme jméno, co to sem táhneš. No, narýsuj to pořádně. 1, 2, 3, my jsme v 3. 1, 2, 3, jdeš do prdele. Čára sem, čára tam. Jsem jak Vojta Válek. Ten čura. Z první základky. V rovnici nad Labem. Je Řádková, bo Karla ne. To je jedno, naliju tam benzín. Tak, rozestavíme prkna. Tak, to je ona. No, jede. No. Tak. Tak kde to má fiknout? Tady. Takhle. A než to máš i se stolem, ty debila. Boj, jsem nějaký blb nebo co? Tady taky. Ještě, ty vole. Někam čumíš, Pepo, ty dilino, ty jsi mi rozsekal stůl s mašínou, ty vole. Ten byl po babice. Ty vole, takové krásné, teď se můžu narvat do prdele, debil. Seš hovado. Já tě vemu tím prknem, ty zmetku, blbej. Ty ksichte, teplej, ty hovado zkouřený, kam čumíš, ty debile. Vypadni odsaď, ať už tě tu nevidím. Trochu. Strč si to. Takhle jo, tak střechu. Tyhle, to bude zas výtvor. Druhý, další, bum, další, au. 1, 2, 3, další. No a máme budku jako hovado. Dotlučeme hřebíky. Bum, bam, bum. Tak, a je to. Můžeme jim to narvat třeba do prdele. Aby se jim to tam nešlo. Není to špatný, tak to narvem na strom, ne? No, na co to pověsím? Ty píčo, kde je otvor? Držu mu, na to jsme ještě nepřišli, jaký jsme blbci. No, bednu, druhou. No, nespadneš s tou náhodou. Jak se ti si posluchat? Já jsem mi to rozložil. Hoď tam skobu. No, šlehni tam no. budku. Tak, no, můžou přiletět, narovnej to. Tak, je to doma, no, pane jo. No, ty vole. To byla tlama, sundej za mě ty krámy, zahoď to. No, tak. A ptáci, pojďte sem. To jsme pašáci, ty vole, hele. No, ono hovno, nic. No, se to bude zapít mikrofon. Nevyplay. Ne. No, pískej na ně, blbče. Musí být potichu, pojď se skovat. Kam mi to šaháš? Já, jdi ode mě s tím nožem. No, furt nic. Ne, my jsme asi taky debilové. Kudy tam letěj, ty vole. No, ty vole, hej, more, to jsme ale hovada, viď. Kdy tam letěj asi. No, tady není žádná díra. Jsme blbci, viď. No, to jsme kreténi teda, to jako, to jsme blbci, ty vole, to se nedá nic umět. Přines vrtačku, postavím ty bedny, vylez a vyvrtej tam díru. No, vem si kružítko. Kružítko, ne, asi, čum, kružítko, debile, dole, koukej dolů pro kružítko, No, vem si to, no, udělej si tam kružníci. No, a zkus stoupnout do vrtačky, no, a vrtej.
To ty se jdou, ty vole, šum, co to asi se dá, vypni tu vrtačku, blbče, no. Ty vole, ty seš kokot, asi čím co děláš. Skoč na mě, jo, ty praset. Ty vole, takovýho ptáčka mohli od vrtačky, mixérem, to půjde dobře. Tak, já tam vylezu, udělej mi kozu. Tak, sunej vršek. A vrtej. Mixérem, ty vole, to neumí ani Bill Gates, ty vole. Tak, zakopni to, hrábě, šlehni to tam. To je úplně železnej. No, uřízni to pilou. Mají tam bidílko, zakopni tu bednu a jdem se skovat. No jo, to je krása, ježišmarja, to jsme šikovný, ale no. Tak to je krásný. Tak to je krásný, opravdu, kde jsou ty blbci zase? Jsem povedl. To je super, máme boudu, ty krávo, hezky, pojď. Asi se pojď skovat, ne? No, si myslím. Už ne. Nech mě, no, si myslím, no, oni nikde nejsou. Jsou blbci. No, debilové, úplný hovada. Víc jsme jim tam nedali podločasák. Tady tam nedali žádný žrádlo, ty vole, co děláš? No jo, to jsme kreténi, to jsme, to. No. No jsi den. Tyhle jídlo jim tam asi dáme, ne? No, ty vole. Ale vy jste nadskočila čepice. No, svít vidím, ty vole. Co to je? Jaký billboard, ne? To aby věděli kam letět, no. Přibij to ke stromu, ty vole. Do stromu hřebíky, seš fakt blbej. No, aspoň to bude držet. Tak, ještě jeden. Opět to doma. No, nějaký žrádlo, no, mlíko, hrnek. Hochu. No, a toho busta jim tam nadrol. Tak, to je ono. Ptáci nejradši žerou sušený busty, jo. Nadrolený na strouhanku. No, to je ono. Yes, ty vole. No, jsi hotový, dřív než skončíme, ne? Tak. Dáme si ještě jednu akcičku. No, jo. Nech mě. Pojď sem, ještě. Jo. Kde jsou ptáci, ty vlastně z toho svědí kaďák, ty vole. No, nikdo tam není. No, čum na ně na blbce, oni žerou u sousedů. Sám jsem z toho dostal hlad. To je mi nějak blivno, ty vole. Kde seš? Tady na tebe čekám. Péro stojí. Ochu. Vem tu nůši na záda, já ti tam hodím pár cihel ze skříně po babičce. Jo, neudělaj kotrmele zvlád s tím. Tak, já vemu tady z dárku něco. No ale tamhle jde nůže s bobkou na zádech. No, šlehni tam i tu skříň třeba, no, víš, odkutálej, je plná cihel, to ti půjde dobře. No, založ dveře. Tak, no ježiš, to je krása, ty seš šikulka. Tak. A co teď? Tam šlehnem ty vole tu skříň, jo, nebo... No, ten stůl rozřízlej, tě asi došlapat, za ten klobouk než ti vlepím. No, tam ten stůl, kytičky, další kytička, další žrádlo, jo, na co žrádlo? Jo, aha, tak to tam dej taky. Dárek, no, to budou rádi, koště, tak, no to je paráda. A teď ticho a jdi, než ti vlepím, dělej. Tak, na zdraví. A je to. Ty píčo, to je krása. No, magneťák na budce, nevím, ale hochu, to jsme moc nevytunili. Tak. No, dobrou chuť. Dobrou chuť a ať žijem. No, mňam, ty trošku žráno, málo usí. Tyhle, daj 10 minut se s blbým filmem. On to ten debil ani nenahraje, ty.